Bylo ve finále možná. To má přijít, že to umíme tady vidět. Dobrý
protože to všechno dali do domy. Do you want to do it?
Takže jdeme do třetího setu o finále. Kladina versus Čelá Kolice a... Paskat. Já a ty jdeš do hola úplně. O tom budeme hrát. O třetí kolo... Ty se nevsázej, co se vsází zase. Já jsem Čáko, čekaj se. Zajdi do piči. Já jsem vás. Ale vadí záležitost. Jo, tady je tam asi na skoro.
si myslím, že jako holá hlava. Děkuji, že jste si zahrál, že jste